Dobrý den, vítáme vás u 17. vydání 29. ročníku zpravodajství Kotva regionu k 25. dubnu 2024. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku Aleš Kadlec uvidíte kdykoliv. Ve třetí hodině uvádíme reportáž z posazení seniorů v Čebíně. Dále uvádíme fotomontáž fotek literárně dramatického oboru základní umělecké školy s odhalování sošky s jejich detektivním příběhem, na kterou plynně navazuje naše vzpomínka na otevření nové základní umělecké školy na Zahradní ulici. Třetí reportáž je z utkání třetího kola házené mladší žákyň SK Kuřim s Bčkem Tatranu Bohunice. A na závěr uvedeme informaci o zahájení absolventských konceptů v základní umělecké škole Kuřim. Ve čtvrté hodině uvádíme sestřih druhého poločasu fotbalu třetí třídy Brno Venkov mezi Sokolem Chučice a SK Medlov. Ve druhé části hodiny uvádíme druhou epizodu našeho putování do Portugalska. Thank you.
Pojďte, děvčata, mi měsíce, a kdo po nás je doma na tisíce. Výjdete pláka, výjdete skáka, a nezapomeňte se na to.
pátek 23. února 2024 se uskutečnil v budově Základní umělecké školy Kuřim v prvním patře 20. ročník Noci v ateliéru. Akce byla vedením školy zařízena od 20 hodin v Základní umělecké škole Kuřim. Učitelky výtvarné výchovy Markéta Svobodová a Dáša Bočková navázaly na tradici, kterou před 20 lety založila Martina Magny. Velká pochvala patří žákům nejstaršího ročníku výtvarné tvorby Markéty Svobodové, kteří téma s detektivní zápletkou vymysleli. My jsme tuto akci přiblížili z fotek, které byly z akce pořízeny a jsou i obsahem fotogalerie Základní umělecké školy Kuřim na jejich internetových stránkách. Letošní téma byla slavnostní aukce s detektivní zápletkou. Příběh se odehrál v Základní umělecké škole Kuřim, ve kterém se konala aukce k příležitosti 200. výročí založení, kam byly pozvány děti a VIP hosté. Slavnost byla zakončena odhalením vzácného artefaktu sošky. Po dražbě cenných obrazů se při odhalování vzácné sošky zjistilo, že byla ukradena. Mezi pozvanými hosty byl naštěstí detektiv, který se ujal hledání. Po výslechu všech důležitých postav se do pátrání zapojili také děti, které se snažili nakreslit portrét hlavního podezřelého a pokusili se z hlíny vymodelovat vlastní představu oné ztracené sošky. Detektiv společně s dětmi poté objevil tajemný rodokmen, který je nasměroval k pachateli. Děti si však nebyly stále jisté, a tak detektiv využil i UV svítilny, díky které odhalil stopy po ukradené sošce. Zářící barva se našla na místě zmizelé sošky, ale také na rukách zloděje. Zloděj ovšem vysvětlil svůj příběh, který potvrzoval jeho podíl na dědictví Základní umělecké školy, a tak po jejím navrácení nebyl zatčen, ale domluvil se s ředitelem Základní umělecké školy, který vlastnil druhý podíl dědictví, na budoucí vzájemné spolupráci. Všechno dobře dopadlo. Žáci tak prožili společně nezapomenutelný večer s napínavým příběhem. Dobré odpoledne, vážení přátelé. Jsem rád, že jste se tady sešli v takovém počtu. Když byl vlastně před rokem a my tady pokládali základní kámen k tomu torzu, které tady kdysi zůstalo po x letech, nikdo z nás nevěřil, že 1. září vlastně budeme moct otvírat školu k tomu, aby byla k dispozici výuce, umělecké výuce v Kuřimi. Tuto zásluhu mají hlavně teda zastupitelstvo města Kuřimi, které se za nás postavilo, které na nás našlo ty peníze, aby se ta budova mohla dodělat. Já bych chtěl tímto vždycky poděkovat. Takže děkuji zastupitelstvu a panu starostovi tohoto města Kuřimi, protože opravdu ten dar je tak obrovský, že až to uvidíte, je to nádherné. Samozřejmě zásluhu na tom má Jihomoravský kraj, protože Jihomoravský kraj, i přesto, že se přecházelo, byly problémy, umožnil nám zakoupit vybavení. Podařilo se nám v nové škole mít i nový nábytek, což jsme už vůbec nečekali. Tato škola, mohu vám říct, že je víceméně ojedinělá v celé republice. V celé republice neexistuje základní umělecká škola, která by byla vystavena jako nová, jak se říká, na zelené louce, až v Kuřimi. Takže opravdu je to něco ojedinělého, je to i moderní architektura. Moderní architektura, která bude zpracována ještě v několika časopisech, bude o tom strašně moc psaní, řeči, filmování.
protože bude zde ještě jedny dny otevřených dveří pro opravdu jako asi lidi z ministerstva. Je o to velký zájem. Dnes tady já vám nemohu vyjmenovat všichni, co přišli, všichni, co zastupují Jihomoravský kraj, školský odbor a zastupitelstvo, protože nejsem stavu to všechno jako vyjmenovat. Sami si uděláte o tom svůj názor, jak asi to školství by mělo vypadat. Já bych dal slovo jenom panu starostovi, panu doktoru Poledňákovi, co chce dodat. Napřed bychom vám mohli zatleskat. Vážení přítomní, dovolte mi taky několik slov. Každý z nás přemýšlí o budoucnosti. Každý z nás přemýšlí o budoucnosti a chtěl by, aby byla dobrá a přemýšlí o svých dětech a přál by si, aby jeho děti byly dobré a aby se v jejich duši ukládalo vše dobré. Málo kdy se nám poštěstí takového okamžiku zúčastnit se něčeho jednoznačně pozitivního a jednoznačně zaměřeného na budoucnost. Všichni víte, že o každém lidském počínání se dá pochybovat o tom, jestli v budoucnu povede k něčemu dobrému. Lze s velkou mírou jistoty tvrdit, že umění vložené do dětských duší se může přetvořit v budoucnosti jen a jen v to lepší, co v nás lidech je. Pan ředitel zkrátil úvodní řeč a vyjmenování lidí, kteří se na této škole zasloužili. Já bych si dovolil tuto řeč vést. V prvé řadě si myslím, že je potřeba vyzvihnout pedagogický sbor této školy v čele s panem ředitelem, protože jejich výsledky práce byly tím hlavním argumentem pro zastupitelstvo, které se rozhodlo do této školy investovat. V této chvíli už víme, zhruba 18 milionů korun. Nebýt toho a nebýt jaké zázemí, jaké renomé si ve vás ve veřejnosti ta škola vydobila, jistě by zastupitelstvo takovou věc neudělalo. Za sebe mám nesmírnou radost a také vidím ve vašich tvářích, že máte taky radost. Chtěl bych, aby se ta radost přetvořila v tu dlouhodobou spolupráci, aby se z toho, co je sváteční, stalo něco běžného. Těším se, až se z té školy bude ozývat hudba a ruch, až ta škola bude mít umazané schody od barev a vše, co každé pořádné škole tedy patří. A nyní mi dovolte, abych přestříhl pás. Aby to nebylo tak jednoduché, tak pan starosta dostal nůžky. Nemůžeme být jako všichni ostatní. Prostě, aby to chvíli trvalo, tak dostal ty správné nůžky na to. Dovolte, abych vás požádal, přestříhněte pásku, ať všichni se můžou podívat, jak to vypadá. Takže vážení, jako politici musíte velkou vydržet s tím stiskem proletu. Takže my se budeme stiskat. Celovat tady už. Ale řekněte, aby jako to zrakouško. Budeme rádi, když se vám naše škola bude líbit, akorát první, co bylo černý puntík, protože nám včera ukradli 3 sekundy. Takže už to začalo. Takže prosím. Thank you.
Firma KME, sídlící v Pořimi na ulici Tyršova, nabízí kvalitní připojení do sítě internet. Pokrytí signálem je v Kuřimi, České, Podlesí, Lipůvce, Moravských Knínicích, Drásově a Malhostovicích. Měsíční paušály se odvíjí od rychlosti připojení. Připojení není omezeno žádným limitem objemu dat. Uživatel může mít připojen libovolný počet zařízení a službu využívat libovolně dlouho, bez časového omezení. Pro nově pokrytou oblast Drásova a Malhostovic platí akce 50% slevy na materiál pro prvních 25 nových uživatelů. Bližší informace lze získat na sídle firmy KME v Kuřimi nebo na internetových stránkách www.kme.cz. Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Thank you.